Nechcete bydlet v centru města? Máte rádi svoje soukromí a jste náročný na prostor? Pak se s námi pojďte podívat na tento krásný rodinný dům v Rudolicích nedaleko mostu. Dům je dispozičně řešený jako 4KK o celkové podlahové ploše 136 metrů čtverečních. Největší dominantou domu je prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem a samostatným vstupem do zimní zahrady. Topení je lokální, elektrickými přímotopy s centrálním řídícím systémem a doplňují jej krbová kamna v obývacím pokoji. Celková plocha pozemku činí 2423 metrů čtverečních. Dům je napojen na vlastní systém čištění odpadních vod s biologickou čistírnou. Kromě nádherného výhledu a velkého pozemku jistě oceníte zastřešené parkovací stání a venkovní terasu, která je v létě obrostlá hrozně vinné révy. Pokud vás tato nemovitost zaujala, tak neváhejte a domluvte si s námi prohlídku. Budeme se na vás těšit a rádi vás tu provedeme.